Když tam stál s kladkem, vole. Ale to je nemožný, vrazi většinou zabíjí až v noci. To je zase pravda. Hele, on zmizel! Hej, tak musíme se jít tam podívat, mě to zajímá. Co kdyby to byl zase, on to může být vrah, ale No, zároveň to může být nějaký člověk. Tak si najdeme nějakou zbraň, prostě tam jdeme, tak jdeme. Fajně. Hele, tak bychom se pak mohli po ní svést. Hej, ale vidíš to? Hej, tam něco je? Hej, ale fakt vidíš to? Tam to je! Ono to běží za náma! Ne, nestříkej tady! Au, já se spíchla! Ne! Nás tady začal nějaké monstrum, prostě s klackem, jo, to není prdel. A on byl krásná a hezká. No ale prostě nás tady začal někdo to... Nemůžu, to je moc. Ale on je tam. Ne. Prosím, ne. Ne, sestřička. Do prdele. Nemůžu se nechat. Nemůžu. Ale ona je tam dole. Tam někde v křoví. Ale on je tady. A pronásleduje mě. Je někde ukrýt. Není to tu bezpečné. Hele, ale tenhle kocour se hodí. Schovám se někam za strom, protože už jde. Já to věděla. Hajzle jeden.